Takže můžeme přistoupit k vyhlášení vítězů disciplíny, jak se tady uvolí svůj soužák. Nejprve naše vyhlášení, že Mlašic a předtím byste si opisní trávníček dali na vás jenom Lubiškov, čas 1:24:40. Já budu robit do plavaného Luček Tomáš, čas 1:23:50. A vítězem této věkové kategorie se stává Horák Lukáš, tedy Šuper, čas 1:24:40. Thank you.